Takže tady se nacházíme v nejvyšším patře hlavní budovy. Po pravé straně, po mé pravé ruce je oddělení a jednak, když je 13 klientů z lehkou až střední s letálním postižením a budeme tam bude. Oddělení je vlastně takovou rodinnou hůlkou, který kouří pokoje, různý sklady, čistý, špinavý prádlo a podobně. Plus se tady vždycky takový jakoby obýváček. Vstupíme dál. Vlastně začíná to tak, že když tady se lepou dýrkou, tak vlastně první je ten zrak, tak třeba tady nechám to odbarvit, to zelená, otočit, tady je to hnědá, hnědá, tady černá, tak třeba otočím třeba poledne dáváme na návštěvu paní ministryni práce sociálních věcí paní Marksovou na návštěvci víme. Takže tady, jak říkám, jsme na tom oddělení vlastně v tom jednom z nejvyšších míru podpory, upřímně řečeno, je to tady zejména těch klientů úplně péči, jo. To je jeho hláška taková, že si zjeví do nás. A paní ministryně se nezeptá, kde si je nalitá. Jste ženitý? Tady jsme to tady. Jak se jíma? Tam to nevypadalo, že pijeme, jo, ale to je... Pijeme! Prezentaci našeho zařízení i vás, proto jsem vám to tak psal. Tak, a co tady probíhá? Tady probíhá vlastně rozumová výchova. Jsou to od úplně nejjednodušších grafomotorických věcí přes klasický psaní do učení, doplňování slov době, počítání a různé věci. Samozřejmě gro, co bych vám povídal, to tady vidíte, jsou prostě ty počítače. To je pracoviště základní a praktické školy z Rychnova nad Kružnou Kulovrecka, kde teda 6 dětí si doplňuje povinnou školní docházku a ty jsou z našeho zařízení a vlastně externě jako do toho detašovaného pracoviště dojíždí jedna učitelka, vychovatelka, asistentka, ty jsou tady svůj. Na pracu se tady paní Hanušová. Tady malujeme. A teda známe, co dělá tak. To výborná. Tak musí něco dělat, jo. Jo, tam to takhle je, no, to je letitá záležitost, tady vždycky se obměňou poty. Tak, tady máme jakoby kráněné zvlení. Tak, pánové a dámové, to mám třeba co návštěvu, to je paní ministryně práce sociální věci, paní Marksová. Dobrý den. A tady teda můžete vidět výukovou kuchyňku v akci. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, hezky. Salátky. Takže tady byl vlastně ještě v minulosti pokoj a tím, že se z hlediska transformace snižuje kapacita. Ano, ano, ano. Jen s tím, že oni jsou pořád ještě navázány na službu. Už tam hledám. A to pak až někde se jde naše tu transformaci. Pohodě, jasně, samozřejmě. Tak jo, tak asi. To příjemný, krásný, kde to máte. No, to jsme rádi. A je to vlastně služba určená lidem, kteří mají postižení druhý než. Takže jsou spolupracovat právě s ostatními, kteří chlapěli užívají tady naši službu. A vedle, když se ještě kousíček přesunem, tak to už je sociální firma, což je pekárna na Plechu a tam se máme chránit pracovní a chodí do práce. Buď to chodí do úklidové firmy, to většinou ty chlapy chodí do úklidovky, nebo chodí do pekárny. Právě jsme byli z nich rádi, že tady s
Janou až pozitivní ředitelku ve spolupráci, že taková průkopnice, která s námi přišla, nebála se prostě vytáhnout a teď je lidi z ústavu do bytů, protože jako upřímně nevím, to je jedno spousta, my se setkáváme s věcma, že opatrovníci, pro mě to těší to pochopit, jo. Opravdu povím tady ještě moc toho kolegu Honzu Syrovýho, který právě za tu sekci bydlení a jo, už jde mi, jenom tady z toho našeho prostředí, tak si řekla. Jo, takhle, jeden z toho převážení. No, to je ta služba v tom. Tak jezdí třikrát jedna. Jo, takhle, přes den. Přes den dopoledne jenom. Takže pokud byste 4. září měla čas, ano, to určitě pošlu, tak budete zvána, uvidíte na 150 mentálně postižených hráčů nejenom z východních Čech, když neřeknu Královéhradecké a Pardubické z východních Čech, ale taky ze středních Čech. A to jsou i kluci holky. Je zpracovaný transformační plán, který ale zatím není vlastně skončil projekt 30. který má schválit zřizovatel. A v tuhleto chvíli mají tři naplánované vlastně tři etapy. Ta první jsou v podstatě individuální přechody, kde je to třeba s menšími podpory, nebo s těmi, kteří mají speciální potřeby, to je třeba příprava vlastně přechod toho agnoštra, třeba právě do služby, kde by byla nějaká jiná skupina. Jako většinou jste schopné říct ty kontrolné, které chtějí jak někam usnout, ale jasné říct, co na začátku, že to je cesta, která přináší vyšší nápad. No, já nevím, co bylo Nový horizont. Ale my teda taky říkali jednu hraje. Jiný kraj, který transformují jako seč soud. Jako taky říkali, že se bude, že to je jako teda no, no, ale pokud je to transformace typu, že pro každého klienta musíme postavit nový objekt, no kde, tak je to neuvěřitelně drahý a to máte určitě pravdu. Pokud je to transformace našeho typu, tak to není drahý. Drahý, jak je bede bede v obě? Drahu. Takže jenom přijde. Jo, no, zub chybí, ale trhli. A bolelo to. Ne.